Tak ahoj, jsme kluci z Bambuči a jdem se pobavit o cenách za osobu, vlastně za jídlo, třeba na svatbě, protože to je další hodně kladená otázka. Kubo, co mi k tomu teďka řekneš? No, je to jednoduchý, prostě cenu si stanovujete vy, jakou máte finanční možnost a jaký je váš rozpočet. Většinou se to pohybuje u nás kolem 1000, 1200 za jídlo, za osobu. Počkej, já když teďka se budu ženit, tak jako já chci mít svatbu a chci mít prostě za 5 kilo, abyste mi uvařili a ještě chci, aby se lidi napili za 5 kilo. Já nebudu přece platit za svatbu za 100 000. No tak to máš blbý, ale topinky a voda by šly. To si myslím, že topinky, česnek, trošku citronové vody si myslím, že bychom dokázali udělat jako... Takže počkej, jako my jsme schopni uvařit i tohle, jo? My jsme schopni udělat cokoliv. Je to od ceny a od toho, kolik toho budeš chtít. Nejlacinější si myslím, že aby lidi byli spokojení, když není jejich finanční rozpočet moc velký a nechtějí trácet za svý kamarády nebo za ten svůj den tolik peněz, tak si myslím, že taková základní cena na osobu je kolem 500 korun. A horní hranice, tam neexistuje nějaký strop, protože... Takže když mi přivezete čerstvýho tuňáka, jak mi uděláte sashimi. Přesně tak. Dá se přivést čerstvý tuňák žlutoploutví. Tak jo, abych začal šetřit. Ne, ohledně té ceny samozřejmě záleží vždycky na tom, kolik máte vy rozpočet. My vám nebudeme nabízet meníčko za 15 stovek na hlavu, když vy nám řeknete, že na to prostě nemáte tolik peněz. Odvíjí se to samozřejmě od množství surovin a od kvality surovin. Samozřejmě z kvality nechceme nikdy ve kvalitě jako polevovat, ale určitě se dá udělat mnohem víc parády, klidně i za menší peníze, když nelpíte úplně na krevetách, langustách, humrech, biftekách. Dokážou se udělat potom grilované řízečky, kuřecí, vepřový, jakýkoliv vlastně stejčky na grilu, nebo i prostě jakákoliv pečená masa, kde se dá vlastně i ta cena prostě stáhnout dolů. Ale ještě pak důležitý je to, že jak vy to si přejete mít servírovaný třeba. Jestli to chcete mít od nás prostě všechno od A do Z, tak samozřejmě v tom je započítaná pak jakoby režie za naší hostesku, za naše další kuchaře, za nějaký lidi v zázemí, za prostě jedno s druhým, jestli chcete mít od nás půjčený talíře, nebo jestli budete mít sami, jestli budete chtít od nás barmana, jestli budete chtít naší nějakou dekoratérku, květiny a tak dále, to už je všechno další faktor, který ovlivňuje tu cenu. Ale naše cena za jídlo bude vždycky pořád stejná, protože my vám to jídlo prostě budeme účtovat vždycky za cenu pouze jídla a jedné osoby. Jako z ty nejlacinější svatby, oslavy nebo jakýkoliv akce, když fakt člověku záleží na tom rozpočtu, tak to může fungovat prostě tak, že si od nás objednáte určitý jídlo, my vám ho dovezeme, tam vám ho prostě nandáme a vy se to postaráte sami a my odjíždíme, což je asi nejlacinější varianta, kde jsou prostě započítané naše doprava, naše práce a ty suroviny. To je asi takový to nejzákladnější a nejhlavnější, co my vám můžeme poskytnout, ale pak může být samozřejmě varianta dražší a to může být třeba co? No samozřejmě pro nás a myslím, že i pro vás, abyste neměli žádný starosti, je nejrozumnější varianta ta, že my vám dáme svatbu na klíč. Domluvíme si veškeré podmínky, my ráno třeba přijedeme kompletně s celým týmem, přivezeme kompletně veškeré vybavení a vlastně začneme už třeba od studených kanapek, fingerfoodu, aby jsme přivítali nějak hosty. Potom se dává většinou nějaký svatební oběd, svatební polévka a vlastně dokážeme s váma naplánovat celý den, kde máte k dispozici třeba, když to řeknu, grill, máte k dispozici prostě barmana, který vlastně se stará o vaše hosty, dělá vám míchané nápoje, může vám dělat ohňové show. My můžeme udělat prostě klasický live kitchen, že prostě vám budeme vařit přímo na místě,
hostesky se o vás starají, odnáší vám špinavé nádobí, špinavé skleničky, aby vám se držel pořád čistota a vy se vlastně o nic nestaráte, pouze si užíváte váš svatební den. Cena za plný servis? Cena za plný servis podle mě se pohybuje o 2,5 tisíce výš. Je to ale všechno o tom, jak se domluvíme. Všechno si napíšeme, všechno si odsouhlasíme a ta cena prostě buď bude o trošku nižší, ale spíš počítat vyšší, protože tady na tom se zase nemusí šetřit, protože je to váš den, který si chcete užít. A oni u nás dostanete kompletní ceník veškerého personálu, ať se týká od servírky, barmana, kuchaře. Budete přesně vědět, koho a za co platíte. Přesně bude automaticky domluvený čas, kolik dorazí na akci, kolik akci budou odjíždět. Takže si nestane opravdu to, co jsme zmiňovali někdy v předchozím videu, že bychom vám jak slíbili to, že vám tam naúčtujeme 8 hodin a ve finále tam budete mít 20 hodin. U nás se to neděje. Úklid si většinou zajištíme sami, když se na tom domluvíme. Když se na tom nedomluvíme, uklízíte si sami vy. To už je od té ceny, kterou si musíme domluvit na začátku. Jestli vy od nás chcete mít servírované jídlo, budete ho mít servírované, pokud budete chtít, aby jsme uklidili špinavé nádobí, my uklidíme špinavé nádobí. Když si budete přát uklidit po té velké akci, tak máme na to své lidi, uklízečku, která uklidí celé zázemí, celou akci, kde probíhala ta oslava. Máme tam paní prostě od toho, aby když se cokoliv rozbije, vyleje, tak se o to nestarali a zařídila to tady ta osoba. A potom my opustíme vaše místnosti s takovým pořádkem, jako jsme ho přebídali na začátku. Někdy i lepší.